Dobrý den, vítám vás u ohlédnutí za Národním plánem doučování rok poté. Vítám vás z půdy Národního pedagogického institutu České republiky. Mám tady dneska dvě hostky. Vedoucí oddělení rovného přístupu ke vzdělávání Anetu Nekvindovou. Zastupuje ministerstvo školství. Dobrý den. A mám tady metodičku vzdělávacích aktivit Petru Mackovou a ta zastupuje Člověka v tísni. Dobrý den. Dobrý den. Když s námi vydržíte, tak se dozvíte jednak, jak doučovaly školy, kolik doučovaných žáků v Národním plánu doučování bylo. Dozvíte se taky, jak moc se doučování dotklo ukrajinských žáků a samozřejmě neopomeneme výlet do roku 2023. Já začnu hned první otázkou trošku dat. V období leden až srpen doučováním prošlo přes 300 000 žáků základních a středních škol. Je to vlastně o 20% víc než na podzim roku 2021. Statisticky to znamená, že vlastně každý čtvrtý žák základní školy a pátý na střední škole prošel doučováním. Jak to hodnotíte? Jaká zpráva o českém vzdělávání? To je pozitivní nebo negativní pro vás? Tak pro nás je to pozitivní v tom, že my jsme tady ten program vlastně plánovali tak, aby jsme zasáhli co nejvíc žáků. Negativní může být samozřejmě, nebo zdát se to, že tolik žáků možná potřebovalo doučování, ale my to bereme rozhodně pozitivně. Poslali jsme peníze školám, aby doučovali, oni doučovali hodně a ten zásah tam byl opravdu veliký, jsme vlastně taky trošku překvapený, ale byly tam teda jak více intenzivní doučování, tak méně intenzivní doučování. To číslo počtu žáků je opravdu, i ty žáci, co měli třeba nějaké hromadné, jednorázové, takže bych to nebrala rozhodně tak, že tolik žáků tak významně vypadlo ze vzdělávání, ale spíš pozitivní věc, že je to využívaný nástroj a potřebný v těch školách a jsme rádi, že jsme ho podpořili. Mm-hmm. Jak se na to dívá Člověk v tísni? Vy doučujete dlouhá léta s programy sociální integrace nebo doučování sociálně znevýhodněných dětí jsou ve vašem portfoliu léta. Jaká zpráva o vlastně vzdělávání o dětech, o těch rodinách, o školách to pro vás je? Navyšování počtu peněz na doučování a k tomu adekvátně víc a víc škol, které se tomu věnují? Tak určitě je to zpráva o tom, že předpoklad, že bude doučování potřeba, se potvrdil. Je určitě dobře, že ty školy peníze čerpaly a doučovaly. A také je to zpráva o tom, že doučování potřebuje po pandemii daleko víc žáků, dětí než dřív. Ty nůžky se nejenom jako rozevřely, ale tak nějak jakoby přesunuli, že do té kategorie potřebných dětí teď spadá daleko větší počet žáků a že se ta podpora není jenom na neziskovkách a nejsou v tom v ty školy nechaný sami o sobě, tak je určitě dobrá zpráva. Mm-hmm. Z dat, které o Národním plánu doučování máme, teď aktuálně vyplývá, že oproti loňskému roku se výrazně navýšil počet hodin doučování. Zůstává vlastně relativně stejný počet škol, ve kterých se doučuje. Je to nějakých přes 80% základních škol a nějakých 65% středních. Odčekáváte dále nárůst tady vlastně poptávky po doučování ze strany škol? Máme si to představit tak, že modelujete situaci, že bude neustále potřeba víc a víc doučovat, anebo je to tak, že spíš chyběla nějaká služba, která bude teď saturována? Jak se na to dívá ministerstvo školství? No, my nepředpokládáme, že už by to mělo nějak významně narůstat. Myslíme si, že teď bude tak jako největší potřeba asi si myslím, že byla pokrytá právě teď na jaře. Ten první vlna doučování, co probíhala loni na podzim, tak přece jenom byla kratší, byla zhruba tak vlastně na 3 měsíce. Byla to úplně nová podpora, takže školy možná nečekaly nebo nevěděly úplně, co od toho čekat. Třeba se jim nepodařilo přesvědčit tolik žáků. Přece jenom tady to období bylo od ledna až do srpna, takže proto se jim mohlo podařit přesvědčit víc žáků. A nebo vlastně byla i delší doba, kdy se ty žáci mohli účastnit. A rozhodně nemůžeme zapomínat i na to, že během jara se vlastně stala situace na Ukrajině a máme tady velký příliv ukrajinských žáků, kteří nám vlastně do toho taky zasáhli. Takže na podzim teď už neočekáváme nějaký větší nárůst, možná spíše mírnější pokles a je to opravdu kombinace faktorů. Mm-hmm. My jsme vlastně teď ve stavu, kdy se
jedenkrát tolik prostředků, než v roce 2021 do toho doučování vlilo. Jsme někde kolem 300 milionů korun. Zároveň víme, že se výrazně navýšil počet jak žáků, kteří byli v doučování u základních škol relativně mírně nebo málo, ale u středních škol jako skokově, násobně, protože už národní plán doučování zahrnul doučování vlastně všech ročníků, nejen těch závěrečných. Máte zprávy z regionu nebo ze škol v jednotlivých městech, krajích, co to vlastně, jak to proměnilo tu vzdělávací realitu? Jestli to něco v tom doučování mění i z hlediska třeba nárůstu služeb tohoto typu a tak podobně? Tak my jsme v některých regionech, kde stabilně pracujeme, doučujeme, zaznamenali v jednom období pokles poptávky po doučování v našich službách, což jako vůbec nevadilo, protože máme dlouhou čekačku a to, že se dostane dětem podpory i ve škole a my si pak ty nejvíc sociálně znevýhodněný žáky nebo ty, kteří potřebují ještě výraznější individuální podporu, necháme v našich službách taky jenom dobře, protože máme na ně prostě prostor a víc času. A jinak zprávy z regionů, spíš je to individuální podle škola od školy, protože situace nebo online výuka nebo kvalita online výuky na těch školách byla různá a různě kvalitní a různě intenzivní. A v některých místech, kde pracujeme, jsou opravdu znatelné velké výpadky těch žáků víc než jinde. Takže nedá se to asi říct plošně, ale je to hodně regionální tohle místo. Já bych tady možná ještě doplnila, že my jsme vedle podpory škol z toho Národního plánu obnovy i na základě vlastně zpětné vazby, co jsme měli z podzimu, vyhlásili dotační výzvu pro neziskové organizace, vlastně celorepublikové na doučování. Mělo to alokaci 30 milionů a kde právě ještě vedle Člověka v tísni se přihlásili další neziskové organizace a nějaké místní spolky, které doplňovali tu potřebu doučování tam, kde třeba školy nedosáhly. Máme zprávy ze škol, že dost často se jim nedaří zasáhnout ty žáky, co by to potřebovali nejvíce, třeba z důvodu dojíždění, nebo že nemohou v té škole nebo nechtí v té škole zůstávat i po vyučování. Takže k tomu je vlastně i doplňkově jsou ty neziskové organizace, které pomáhají v tom terénu. A vlastně vedle běžných výzev a běžných podpor, co jsou každoročně na ty sociálně znevýhodněné žáky, tak jsme vypsali ještě tady tu extra vlastně zjednodušenou konkrétně na to doučování. Takže může Člověka v tísni doplňovat i víc organizací. No, tak my určitě nejsme jediná organizace, která doučuje. Je jich hodně moc a vlastně ta dobrá praxe v té spolupráci s rodinou, a to tak, kam už ta škola většinou nedosáhne, ale ta nezisková organizace může vlastně podpořit rodinu jako celek, tak to je určitě věc, která u těch nejohroženějších dětí je zásadní a je dobrý, že ta podpora je. Jaké zpětné vazby se dostává ministerstvu od škol v tomhle smyslu? Vy vlastně chválíte školy, jste spokojení, ten program se velmi dobře ujal, respektive plní to ty funkce, už soudě teda na základě zájmu škol a vlastně počtu žáků, kteří jsou do toho zapojeni. Co se dostává k vám, když vy vysíláte směrem ke školám? Děkujeme. Co přichází zpátky? Té zpětné vazby jako spontánní zas tolik není, ale pro nás je vlastně důležitá ta zpětná vazba v těch datech. To znamená, že ta podpora je využívaná. A tady ten celý program je vlastně jedinečný v tom, že tím způsobem zaslání a rozdělení těch prostředků na ty školy posílá se to vlastně prostřednictvím takzvaného ad hoc normativu, kdy my jsme předem školám vypočítali částku a rovnou jim ji posíláme bez toho, aniž by o to požádali. Takže některá zpětná vazba je, že někdo nám to teda vrací, že to prostě nepotřebujou, že to nechtějí, že mají pokryté potřeby z jiných programů, což je vlastně úplně v pořádku. Ale nám se díky tomu podařilo do těch škol rychle, vlastně administrativně nenáročně rozeslat ty peníze a ty školy s tím mají relativně málo starostí oproti třeba, když jsou dotační programy nebo i ty
i ty evropské programy, o které musí žádat a nějak jako více evidovat. Takže pozitivní i zpětná vazba, že to že to je relativně jednoduché, rychlé řešení. Takže pozitivní zpětná vazba je, že není ta negativní vlastně teďka. Když obrátím pozornost ke vzdělávání a k doučování ukrajinských žáků, tak samozřejmě nelze si nevšimnout, že vlivem ruské agrese my tady máme ukrajinských žáků přes 40 tisíc. Ti jsou tady se svými rodinami, navštěvují, jsou tu už i dlouhodobě, vlastně bavíme-li se o těch měsících jako o dlouhodobém horizontu. Pravděpodobně tady s námi ještě budou muset být nějakou dobu dál, takže jejich vlastně zapojení se do vzdělávání, do výuky dostává čím dál přesnější kontury a taky jsou zapojeni do učování. Jak vám se doučují ukrajinský žáci? Jakou s tím máte zkušenost, Petro? Tak já předně musím říct, že hodně využíváme zkušenosti z pandemie, že jsme se během covidu naučili a rozjeli spousty aktivit, které se nám teď velmi hodí. A samozřejmě je to nová cílová skupina. Zároveň je to cílová skupina, ke které se určitě hlásíme, protože jsou to děti, které teď tu podporu potřebují hodně a jsou to jako ohrožené děti a jsou to děti, které toho mají spoustu za sebou a určitě jakoby chceme je podpořit při vstupu do českého vzdělávacího systému a oni tu pomoc potřebují. A zároveň je to trošku jakoby novinka, protože vlastně my doučujeme z pozic, že většina z nás nemá jako pedagogické vzdělání, nemáme příliš zkušeností s doučováním dětí s odlišným mateřským jazykem. Takže tohle je nový a tohle je výzva. Ale v současné době hodně používáme nebo využíváme online dobrovolníky k doučování ukrajinských dětí, protože ty nejpotřebnější třeba nežijí v těch velkých městech. Protože třeba po mně Praha, další velká města, je tam víc možností jejich podpory, ale jsou třeba děti, kteří žijou někde na ubytovnách, někde mimo a tam se nám právě nástroje z pandemie, půjčování počítačů, připojování rodin, online dobrovolnictví, tak to se nám velmi hodí. A už vlastně děláme s ukrajinskými dětmi a rodinama i novinku, že vlastně tu online podporu děláme i klientskou. Že to nemusí být rodiny z míst, kde pracujeme, ale můžou se s náma propojit. My s nimi pracujeme online, propojíme je s dobrovolníkem, který bydlí třeba v Americe a doučej, takže to je zajímavý. A to bychom, jestli tenhle rozhovor se jako týká toho, co za covidu vzniklo a potřebnosti doučování a zmírnění dopadů pandemie, tak tohle je třeba pozitivum, že jsme na to byli trochu líp připravení. Mm-hmm. Ano, týká přesně. Připomínám, že Národní plán doučování vlastně odrážel tu potřebu vyrovnat nějaké rozdíly ve vzdělávání, které vlivem vypínání škol a zapínání, tam byly takové ty momenty, na které si každý určitě vzpomene, zvlášť rodiče. Tak na tohle konto vlastně celý ten program vznikl. A ještě než se dostaneme k roku 2023, tak dovolte ještě jednu otázku, spíš možná procesní nebo méně obsahovou, ale stejně důležitou, organizační spíš směrem k těm školám. My z těch dat, které teď máme, tak vidíme, že se v tom období leden až srpen událo mnohé, to jsou ty posuny nárůstu počtu žáků, dramatického skoku v počtu doučovaných hodin, prostě a jednoduše se to odráží všechno i v tom čerpaném rozpočtu, který je jedenkrát násobný zhruba než ten podzim roku 2021. Na druhou stranu se ale nezměnil v základních školách, mluvím-li o nich, nezměnil příliš počet osob, které se do doučování zapojují v roli doučujících. Jsou to nejčastěji v drtivé většině učitelé těch dotčených škol a vlastně ten počet ukazuje, že toho mají logicky jako víc, protože udělá se víc doučujících, doučovaných hodin a těch doučujících je stejný počet. Zároveň, když se podíváme na bariéry, které uvádějí ředitelé, co v té kolonce, co by vám pomohlo, kdybyste měli celý tento program realizovat jednodušejc, nebo jaké jsou ty bariéry jednoduše, tak říkají, že problém je právě v personálu. Je to trošku začarovaný kruh, že jo, nezdá se vám? Nebo jak může v tomhle pomoct ministerstvo nebo neziskový sektor? No tak
jestli můžu, tak pro nás to má vlastně dvě roviny. Je pravda, že to je začarovaný kruh, ale jedna z těch věcí je teda nějaká asi administrativní překážka a je to právě tou povahou těch peněz. To, že my jsme schopní ty peníze poslat víceméně bezproblémově rychle na ty školy tím připsáním do rozpočtu, tak my máme zase omezený nějaký manipulační prostor, na co ty školy ty peníze mohou použít. A oni je mohou použít pouze na ty ostatní osobní náklady, což znamená, vlastně mohou je použít pouze pro svoje zaměstnance a třeba vítaná pomoc nějakých neziskových organizací nebo doučovacích organizací v těch obcích, co oni mají s nimi i zkušenosti školy, tak ty dost často musí vlastně jim musí fakturovat nebo pracují na faktury a ty přirozeně ty zaměstnanci těch organizací se nenechají zaměstnat tou školou proto, aby doučovali, protože už svoji práci mají. Takže to je taková ta jako nešťastná rovina těch peněz, tím sice jednoduché je použít, ale nejdou použít úplně na všechno. Takže to je ta jedna překážka. A ta druhá, co máme vlastně zpětnou vazbu ze škol, je, že ono je vlastně těžké tím, že je to nějaký relativně krátký časový úsek toho programu, tomu dvouletý, tak oni nemají úplně důvěru v ty externí spolupracovníky a dost často si ty učitelé mají chtějí ty děti doučovat vlastně sami. Oni sami vědí, co ty jejich děti potřebují, co za učivo jim uniklo. Zároveň ty žáky znají, vědí, jak s nimi pracovat. Takže než někomu externímu všechno vysvětlovat, kde na to vlastně není úplně taky prostor nebo nemají na to kapacitu, tak si to vlastně udělají radši sami. Ale bohužel teda logicky mají svoji práci a ty jejich časové možnosti jsou omezené. Takže ano, je to začarovaný kruh, ale tím, jak je to omezená podpora, tak s tím vlastně trošku jsme s tím počítali a k tomu jsme právě vlastně vypsali tu další výzvu ještě pro ty neziskové organizace, aby to nějakým způsobem doplňovali zvenčí. Petra si kývla, takže je to správně asi. Tak já tady těžko můžu říct něco jiného jako zástupce neziskového sektoru v téhle debatě, protože ani jinou zkušenost nemám. V naší práci mám zkušenost s těma školama, které nás pustili dovnitř do školy, který s náma jako řeší ty věci okolo dětí, který jako s náma vlastně nám dávají třeba zpětnou vazbu a komunikujeme s nima potřeby těch dětí a doučujeme je a vlastně tím, jak jsem říkala, že ty naše služby jsou jakoby vlastně na pomezí sociální služby, dokážeme prosadit nějaký změny nebo pracovat na změnách v celé rodině, tak si myslím, že to pro ty školy je hodně výhodný a vlastně nejvýhodnější je to pro ty děti, protože ten komplexní jako vliv po tom, že jako škola se domluví s neziskovkou a spolupracují na stejné věci, tak vlastně z toho pak těží to dítě a máme vyzkoušeno, že to je nejefektivnější forma podpory, když spolupracuje škola, rodič a my a ještě ke všemu máme pak nějakého skvělého dobrovolníka, který je tam jako někdo, je docela důležitý ten prvek vlastně příchodu někoho z vnějšku. Protože u těch dětí, se kterými třeba my pracujeme, tak už mají s tou školou třeba docela trable. Jsou tam ty děti, co selhávají, co tam zažívají ty neúspěchy. Takže dodáním vlastně někoho úplně jiného, pro koho není to jako žák, není to klient, je to prostě dítě, kterému chce pomoci vzděláváním, vnese svůj vzor, je možná silné slovo, ale prostě svůj životní příběh, který je třeba mnohdy úplně jiný než příběh z rodiny toho dítěte a přistupuje k němu jinak, než v rámci toho, jak už se k němu přistupuje v té škole, tak je vlastně vždycky pro to dítě zajímavý. A u těch znevýhodněných dětí je to hodně o práci s motivací a tohle funguje. Národní pedagogický institut už od covidu se snaží vlastně taky propojovat možná dřív netušené aktéry, jako v rámci doučování existuje aktivita, iniciativa Fakulty doučují, na které spolupracuje MPI právě s Člověkem v tísni, ale i fakultami připravujícími učitele po celé republice a tam vlastně principem je
párování studentky studenta, který může doučovat na dálku nebo místně, nebo v místě nějakého žáka základní, případně střední školy. Takže fakulty doučují je vlastně další takový prvek, který do toho chce vnést nějakého dalšího aktéra, využít potenciál lidí, kteří můžou přinést tu přidanou hodnotu, o které mluvíte, ať už tu stahovou, nebo třeba i v rovině těch znalostí, protože samozřejmě i studenti jsou často studenti určitých oborů, které právě můžou doučovat. Možná je teda ten message, že toho je zatím míň, než bychom třeba chtěli, ale rozhodně to je a já jsem moc rád, že se to děje. Moje poslední otázka míří k roku 2023. Chci se zeptat, jestli platí, že Národní plán doučování v roce 2023 vlastně končí, protože tak byl vyhlašován a je tak vyhlášen, a jestli ministerstvo chystá nějaké změny, které se dotknou ředitelů nebo obvykle nejvíc těch, co budou sami doučovat. Teď myslím, třeba letos se pohnulo, navýšila se ta hodinová sazba na doučování, ale jsou tam ty ostatní věci. Co plánujete, jak to vypadá v roce 2023? Tak pro tuto chvíli vlastně z Národního plánu obnovy, jak byl naplánovaný, jak to vlastně máme nadizajnované s Evropskou unií, která tu aktivitu podporuje, nebo vlastně od nich pocházejí ty peníze, a tak je to opravdu naplánované do srpna 2023. S tím, že Národní plán obnovy jako takový pokračuje dál, ale v trošku jiných aktivitách, na to možná navážu. Každopádně pro školy se v tuto chvíli nic nemění, až do srpna můžou pokračovat, doučovat děti, co doučují. Kritéria zůstávají vlastně stejná výběru těch žáků. Hodinová odměna, která se vlastně zvýšila teď na podzim, těch 300 korun, maximální odměna 300 korun za hodinu, ta zůstává také stejná. Alokace bude se přepočítávat, ale bude zůstávat vlastně minimálně tak stejná, jako byla teď na podzim, ale navýšená o nějaký počet měsíců. My bohužel v tuhle chvíli ještě nedokážeme školám říct, kolik přesně dostanou. Vím, není to úplně šťastné, že jim to neříkáme dostatečně dopředu, ale souvisí to vlastně i s nějakým s tím rozpočtem, s kterým pracujeme. Že máme rozpočet na celé to období, některé školy nám vracejí peníze, dávají nám vlastně avíza, kolik nám vrátí, a my vždycky potřebujeme dát ty peníze na jednu hromadu, než je vlastně zase rozpočítáme a pošleme dál. Ale z toho, co dopředu víme, je, že školy dostanou minimálně stejně, jako dostali vlastně teď na podzim, pravděpodobně o kousek více, protože je tam více těch měsíců. Takže kritéria výběru žáků se víceméně nemění, alokace bude stejná nebo ne-li vyšší, a očekáváte, že drží ten termín prostě srpen 23, kdy má s koncem školního roku 2023 skončit i tato podpora doučování. Zatím to je ten základ, ta základní zpráva. Ano. Zatím nemáme potvrzeno o tom, že by ten program pokračoval. My si chceme určitě ten program vyhodnotit stejně, jako se vyhodnocují vlastně každé ty úseky. Teď tohodle podzimu to bude na konci února a toho následujícího jara to zase bude v říjnu vlastně 2023, kde my kromě klasického vykazování, na co jsou už školy zvyklé, kolik kdo koho doučil, za kolik, tak to chceme rozšířit o nějakou větší zpětnou vazbu, vlastně přínosnost toho doučování, protože vidíme, jak hodně je to přínosné, jak hodně je to využívané, tak chceme se dostat trošku do hloubky. A to možná, jestli teda můžu navázat na ten Národní plán obnovy, my ještě paralelně s tím teď v tuto chvíli rozjíždíme program podpory škol s vyšším počtem znevýhodněných žáků. Tam je cíl vlastně do roku 2025 podpořit alespoň 400 škol se vyšším počtem znevýhodněných žáků. A vlastně výsledkem tohoto programu má být nějaká změna financování nebo uspůsobení změny financování škol, nejen podle počtu žáků, když to zjednoduším, ale i podle skladby těch žáků. Že i teď v tom doučování více byly podpořeny školy, které mají více žáků třeba se speciálně vzdělávacími potřebami nebo znevýhodněných žáků. A my se snažíme vymyslet systémovou podporu, aby to nebylo takto vlastně lepeno z nárazových projektů a programů, ale aby byl vlastně dlouhodobý, udržitelný systém financování škol podle skladby těch žáků, co potřebují. A právě třeba doučování jeden
dovolím si tvrdit, z nejúčinnějších nástrojů, co ta škola může dělat, jak může žákům pomoci. Takže to je jedna z věcí, která by měla být dlouhodobě ve školách podporována. Takže když to shrnu, tak školy mohou očekávat zase v únoru někdy ten sběr dat za to podzimní doučování, které probíhá právě nyní. Peníze pravděpodobně na ten další rok zase přijdou někdy na konci ledna a zároveň očekáváte ještě, nebo připravujete nějaké kvalitativní vyhodnocení toho doučování jako takového, aby se vědělo jednoduše, jestli to udělalo, co mělo a jestli vlastně ty propady nebo všechny ty nedostatky, které to mělo zahojit, vyléčit, tak jestli se vlastně podařilo vyřešit. A co se týče Národního plánu obnovy, tak tam očekáváte, že někdy po roce 26 až dojde na změnu nebo na nějakou úpravu stávajícího financování, tak už mimo projektová schémata by školy mohly být podporovány, ty, které budou mít teda určité parametry a pravděpodobně určitý počet sociálně znevýhodněných žáků, tak by byly jako automatickými příjemci nějakých peněz na doučování, což považujete za nástroj, který pomáhá takhle. Ano. Aha, tak jsem to chytil všechno, děkuju a chci se zeptat, Člověk v tísni plánuje co po roce 23? Myslím, že budeme pořád doučovat, že naši klienti nezmizí. Určitě tady zůstane, kdyby se k přání nás všech zlepšila situace na Ukrajině, tak určitě nám tady zůstane část ukrajinských dětí. Zůstanou nám naši standardní klienti, kteří budou potřebovat pomoc. A samozřejmě je to jako se všema těma sociálně vzdělávacíma službama, že čím vím vlastně budeme mít práce, tím lepší je to zpráva o stavu českého školství a společnosti. Ale úplně si nemyslíme, že v roce 23 se něco zásadně změní. Dobře. Já děkuji Petře Mackové z Člověka v tísni, děkuji Anetě Nekvindové z Ministerstva školství a vám všem za pozornost. Doufám, že jsme přinesli informace k doučování, jak ty, které zhrnuli letošní rok, tak hlavně ty, které školy ocení v roce 2023. Nashledanou. Nashledanou.